Události jako krojované hody či velmi oblíbený gulášfest jsou pro Prušánky velmi významné a proto si je zde hýčkají. Rekonstrukce návsi a konstrukce zeleného byla tedy přirozenou volbou, jak tyto společenské akce podpořit a zároveň je to jeden z projektů, do kterého zastupitelstvo investovalo v uplynulých 4 letech. To je velmi, velmi významná záležitost, která se povedla za uplynulé 4 roky, kdy byla zrekonstruována náves v moderním stylu a zároveň byla připravena tak, aby se do ní mohla zabudovat nová ocelová konstrukce takzvaného zeleného, což je klíčový prvek pro naše tradiční hody, kdy vlastně na ocelovou konstrukci chasa nařeže zelené větve a potom vlastně vznikne takový zelený baldachín, pod kterým se tancuje a pod kterým se vlastně odehrávají celé hody, všechny zábavy, všechny 3 hodové dny, nebo 4 dokonce se tam odehrávají, takže je to moc hezká záležitost. Krojované hody v Prušánkách patří mezi zdejší nejdůležitější folklorní svátky v roce a jejich podoba se po dlouhá léta drží neměnné tradice. Je to hlavní kulturní akce Prušánek, je krásné, že ta tradice se drží. Mým maximálním zájmem je, aby tam tradice, která je krásně nastartovaná, aby pokračovala a aby to, co ti mladí i staří proto dělají, aby nejenom trvalo, ale aby se budovalo, aby to bylo čím dál lepší. Další vyhledávanou událostí, která se odehrává přímo v centru obce, je hojně navštěvovaný gulášfest. V říjnu se zde pravidelně schází mezinárodní obsazení z řad soutěžících a přibližně 1000 návštěvníků. Pravidla jsou taková, že každý uvaří guláš, jaký chce, uvaří ho v podstatě kolik chce, tak, aby ve 12 hodin přesně byly guláše připraveny k podávání. A pak tu kvalitu nebo respektive ten úspěch nebo neúspěch jednotlivých týmů hodnotí jak laická porota, která spočívá v anketě, kterou návštěvníci si přidělí body, komu chtějí. A pak bude taky porota profesionální, většinou z kuchařů hospodských, která potom vlastně vybere guláš z pohledu odborné poroty, takže jsou 2 ceny, respektive 6 cen. První 3 místa z hlediska hodnocení odborné poroty a první 3 místa z hlediska hodnocení diváckých, vlastně u návštěvníků. Dobré, je tam maso, dívejte. Miro, pořádně to mi. Dej do toho takové ten obl. No čo ti to dám, bude na misky. Vraťme se ovšem k investičním projektům obce. Tím dalším je nová cyklotrasa vedoucí z Nechor k rozhledně a k Babušinu kříži. Nacházíme se na cyklostezce nebo cyklotrase vinařské od Nechor směrem k rozhledně na Nový Podvorov a dál. Celá vlastně idea nebo myšlenka zatím, proč tady tuto cyklotrasu opravovat, byla, že jsme propojili Prušánky novou cyklostezkou přes Nechory těmito místy, která byla v podstatě téměř neprůjezdná nedávno ještě, až k rozhledně a potom směrem k takzvanému Babušinému křížu, což je nejvyšší bod tady v našem katastru, kde byla zbudována, ne opravená, ale skutečně zbudována nová cyklotrasa ve spolupráci obcí Prušánky, Nový Podvorov, Čejkovice a Moravský Žižkov, která je úplně nová a není ještě úplně celá dokončená, ale v příštím roce propojíme vlastně tuto novou cyklotrasu s cyklotrasou směrem od rozhledny k Čejkovicím. Je tam asi 500 metrový úsek, který je potřeba ještě
opravit. Tam ta cesta je sice, ale je v docela zbědovaném stavu, takže je potřeba ji opravit a to chceme udělat příštím roce. V předchozích reportážích jsme vás informovali o obnově místního rybníku, která byla realizována v rámci projektu Obnova retenčních schopností dolní nádrže na toku Lučnica. Tady v minulosti býval rybník, který před 30 lety byl zaplaven bahnem, pak tady vyrostla taková náletová křovinatá buš. Leta letoucí to tady tak nějak žilo svým vlastním životem, až tedy jsme se rozhodli, že tu nádrž obnovíme, což se podařilo, vidíte za mnou, dílo je to velmi hezké, nicméně, jak všichni vidíme, něco málo tomu chybí a to je voda. Takže doufám, že ta voda přes zimu skutečně nateče, tak jak se předpokládá, jinak samozřejmě ten účel té nádrže není rybník, ale je to, jak ten název sám tam pravil, je to obnova retenčních či zádržných schopností. To znamená v případě, že by nastaly nějaké přívalové deště nebo nastala ta situace, která byla tehdy v tom roce 86, kdy došlo zaplavení toho původního rybníka, tak ta kaskáda těch poldrů, na které jsme se taky dívali v minulé reportáži, tak ta by vlastně měla zabránit tomu, aby se něco takového opakovalo. Nicméně, samozřejmě budeme velmi rádi, pokud přes zimu, a všichni tomu věříme a doufáme, že přes zimu se to Klučnica zase s nějakým způsobem zbrchá z toho strašlivého katastrofálního sucha, kdy vlastně celý ten tok poprvé v historii úplně vyschl až od pramene. Takže doufáme, že se přes zimu obnoví a že nám ty nádrže zase napustí vodou. Nádrž se nachází v bezprostřední blízkosti parku, který obec často využívá k pořádání společenských akcí pro děti, jako je událost s názvem Konec prázdnin nebo Svatojánská noc. Je to vlastně jedna ze čtyř velkých venkovních akcí, které nás letos čekají. Takže je to dneska, pak jsou to hody, samozřejmě ta naše špičková akce, největší za rok, pak je to rozloučení s prázdninami tady na tomto místě, pak zaražení hody Vinobraní a pak ještě guláš fest letos budeme dělat pod vlajkou obce jako novinku, takže je to první velká venkovní akce letošního roku.